pecích léčivého divadla. My jsme vlastně doteky vytvořili z toho důvodu, že mnoho diváků chodilo na představení a říkali, my už jsme představení viděli jednou, dvakrát, třikrát, ale tak moc rádi máme ty druhé části, kde si povídáme. A tak jsme vlastně chtěli vyhovět a zároveň to pro nás byla výzva, pro každého umělce je vždycky výzva vytvořit něco nového. A tak vznikly ty doteky. A jsem nesmírně šťastná, že dnes poprvé jsou tyto doteky s tak krásnou ženou, s tak krásným hostem, jako je pro dnešní večer paní Jitka Vodňanská. Jitko, vy jste všeobecně známou terapeutkou, především vlastně pro nás a pro tento večer učitelkou vypasanou meditací. Když jste se vlastně k meditaci dostala, kdy přišel ten první okamžik, že jste chtěla poprvé zkusit meditaci, co vás k tomu vedlo? Přišlo to při nějakém zážitku, takovém experimentu v holotropním dýchání, že se mi tak prostě ta energie vzbudila a putovala si nahoru. A do té doby jsem nemeditovala, ale byla jsem hledající. A neviděla jsem přesně, co hledající. A vlastně ten zážitek byl tak mocný a tak transformující, že mě to změnilo život. Že mě to změnilo od té doby, vlastně od toho dne já medituju. Ale dneska jsem četla kousíček Vlak do Lisabonu, což je taková úžasná kniha, moc doporučuju. A tam je citace, že někdy tenhle transformační okamžik přichází neviditelně, neslyšně a nehlučně a přesto je transformující. Tak u mě to tak nebylo. Prostě to přišlo, zřejmě to bylo nutno, aby to přišlo tímhletím velikým zlomem. A je to úžasné v tom, že se člověk, když se že to není rozhodnutí vědomí, to není rozhodnutí vůle, je to vyšší rozhodnutí a člověk se musí oddat. A když se neoddá, tak je to potom velmi špatně. A já jsem tady se oddala, protože jsem zvyklá poslouchat znamení a poslouchat, co se tedy se mnou děje, ale jenom jsem vůbec nevěděla, kam mě to vede, kam mě to táhne. A musím říct, že kromě mé rodiny je to nejšťastnější okamžik mýho života. A jsem za to velice vděčná, že se mi to stalo. že to přišlo a že to teda celou dobu poslouchám. Tak nevím, jestli jsem odpověděla. Odpověděla jste mi to krásně. Stalo. Já si jenom s dovolením, jestli teda se můžu zeptat. V podstatě tento stav popisuje mnoho žen i mnoho mužů různým způsobem. Jistá šamanka Jyoti popisuje krásně ve své knize, že anděl, myslím, poznal mé jméno, tak to popisuje poměrně velmi dramaticky až filmově, což opravdu se jí zřejmě vlastně to probuzení jejího těla a noření se do těch mystických sil tak to odehrávalo. Můžu se zeptat přece, že mě by zajímal úplně jakoby ten prvotní, ten impuls toho, jestli vlastně ty okolnosti toho v tom vašem životě byly takový, že to přišlo takhle impulzivně. Tam byla Jyoti u toho. Právě. Protože já jsem měla holotropní dýchání a při tom holotropním dýchání ona tam facilitovala, ona tam byla a takovým orlým pérem takhle lítala nade mnou a nad všema, co tam byly. A ona pochopila, porozuměla tomu, že se tam vzbudila zřejmě hadí síra, kundalini, a že tedy nešílim, neblázním a vlastně mě v tom tranzu, když jsem se dostala, nebo v tom stavu provázela a zabezpečovala, protože tam je velice důležitý, aby tam byl průvodce, který udělá ten containment, který udělá
ten hrnec, do kterého se člověk vejde s tím vším, protože to je tak mocný a ta energie je taková divoká a mocná, že asi kdyby tam byl někdo, kdo chce zabránit nebo kdo chce toho člověka dát do běžných nějakých rovin a úhelníků, tak by to nebylo dobrý. To jsem zažila taky už, že se to stalo na nějakých meditacích. Takže, no, tak tohleto Joty tam byla a ona říkala na začátku, to bylo hezký, to není náhodou, že vy jste všichni tady, to není vůbec náhodou. Já jsem se velmi bála, i když jsem dýchala po 8, ale tak zřejmě nějaká předzvěst tohoto tam vyvstala. Ale myslím si, že ne u každého to musí být takovýhle, že znám lidi, kteří k tomu, že učím ty meditace taky, kteří k tomu nějak přirozeně dospívají a potom se to překlopí u některých do toho, aby měli jenom šťastnější život v uvozovkách, jo. Ale u někoho se to opravdu překlopí do spirituální cesty docela vážně. Nebo neopoctivý, která jako vlastně mění hodně život a bere hodně času, nebo dává hodně času, dává hodně energie, bere hodně energie. Prostě je to změna na všech úrovních. Tak mnoho lidí, kteří přichází na ty meditace, chce být šťastný a láskyplný, ale ta meditace vypasana nevede k tomuhle tomu štěstí běžnému. Ta vede vlastně k takovému obrovskému klidu, smíření a moudrosti. To je ta meditace vhledu. My se k vypasaně samozřejmě dostaneme jako k takovému jakémusi vyvrcholení toho, také protože jste dnes hostem. Ale já bych s dovolením ráda řekla, není náhodou, že jste tady. Protože mě to tak krásně zajiskřilo, když teda ta Joty tady takto padla na úrodné pole. Mně se vlastně po setkání asi před 3 lety s Karajmí, s Kateřinou Matičkovou, taky takovou mladou ženou, která pracuje hodně s lidmi, tak se mi událo něco podobného a přišla jsem domů a měla jsem toho si něco přečíst a vypadla na mě kniha právě Joty a začala jsem fascinovaně číst, poněvadž jsem tam nacházela spoustu vysvětlení, co se děje. A druhý den mi zavolala teta, která tady shodou okolností je, teta mého muže a říkala, mám jeden lístek navíc, zítra tady bude jistá Joty. A tak jsem vlastně měla tu možnost hned druhý den vlastně se s ní setkat tváří v tvář. A tak vidíte, že prostě ty náhody absolutně nejsou. A že ti učitelé a ty nenáhody přicházejí ze všech stran. Já jsem ještě zažila s tou Joty neuvěřitelný zážitek. Já jsem, jako když člověk nastoupí na tu cestu, tak má hodně mnoho těžkostí a nerozumím. Jako dost těžkostí, které jsou prekérní a já jsem takovou jednu prekérní těžkost měla a tak jsem měla pocit, že se rozkládám na kationty a anionty. A chodila jsem po Praze dlouho, jako mnoho kilometrů domů pěšky, já vždycky bydlím na kraji někde, kupovala jsem si bílý lidi a v tomhletom stavu jsem došla na seminář, který vedla Joty a ta se na mě takhle podívala a řekla, lehni si a lehla si na mě. A tak ležela, připlácla mě prostě a já si to pamatuju jako totální bezpečí. Jako, že ona nadálku pochopila, že opravdu jsem úplně, že se tak jako nějak rozpadám a mě to svítilo k dispozici a to bylo úžasné. To prostě si vzpomínám, ještě teď mám ten pocit jako toho bezpečí. Mnohdy potom toužím jako o takovém tom, aby šamanka si na mě lehla a prostě jako zacpala mi pusu a ležela se a cucala se. Tak ona se svým způsobem přes své tělo srovnávala vaše energetické tělo tím, aby se vyrovnalo tak, aby zvládlo tu situaci, v které byste se nacházeli. Ale já teda s dovolením předpokládám, že na tomto samém začátku jste ještě nedělala vypasaná meditace. Ne. Ta cesta tedy vedla tak, že vlastně přišla přes to holotropní dýchání, protože ta asi zřejmě patřila také k vaší práci. No. Ono se to dělo tam, kde já jsem pracovala a dělo se to tak jako, já
jsem tam byla šéfová takovýho zařízení, takovýhle kameny tam všude máme, taky takový starý budovy, a já jsem nepovoleně tam dovolila, teda to byla vrchní, ta nemocnice o tom nevěděla, holotropní dýchání. A to vždycky pode mnou bublovalo to holotropní dýchání, já jsem říkala, ježiš, tam bych někdy šla, ale vůbec nemám odvahu. No a tak vlastně takhle jsem se k tomu dostala a pak jsem nevěděla, co teda vlastně já mám dělat, meditovat. A Daniela Fischerová, což je moje přítelkyně, pisovatelka, jogínka velká, tak ta mě poučila o tom, co jsou čakry. Mahašvaranendovu knihu jsem si přečetla. Můj kamarád, který je vedoucí ašrámu Bežďáci Uskutu, tak ten taky poučil o čakrách. Já jsem se snažila meditovat na čakry, ale mezi tím, jak si ta síla hledala svoje nové řečiště, tak mě pucovala jednak, takže bolesti všeho druhu, ale já jsem měla takový zvláštní stav, který už jsem příliš často neměla, že jsem upadala do takových zvláštních pozic, takových jako, jo, tak prostě. To jsou hezký horší, jo, třeba jako most, který neudělám, že ho vědomě neudělám. Jako ta cizí vůle nebo jiná vůle tam se tak, a já jsem se tomu vůbec nebránila, ale co bylo tehdy úžasné, že to bylo samo od sebe totální přítomnost. A tuhle tu schopnost vlastně jsem později, ta se rozkutálela asi tak. A tu jsem vlastně musela znovu cvičit. A ta totální přítomnost je opravdu úžasná, když se člověk naučí totální přítomnost, jak vlastně nic není za těžko, protože je jenom přítomnost. A to se tehdy takhle dělo 2 měsíce. A pak asi tak rok, dva poté přišla jsem vypasaná. Já jsem to, a to jsem zkoušela mezi tím všechny možné druhy meditace. A dervišský tance jsem taky zkoušela třeba, co já vím, co všechno. A trochu ošla, tak, ale vlastně všechno mě to přišlo takový, jako to nezapadlo do té matice, která byla už otevřená. A vím, že jsem zorganizovala první vypasaná retreat pro psychoterapeuty. A bylo tam asi takových 30 lidí, hned to Jirko Frýba, takový velmi sportní učitel. A já jsem tam vlastně byla poprvé vržena do té vypasany, která mě přišla neskutečně těžká, neskutečně namahavá. A vím, že se vstávalo někdy v 6, já už jsem v 2:30 prostě byla u úzkostí vzhůru, nikoliv žádným osvícením úzkostí. Jako to, že to není pravý učitel, jsem poznala na svém prvním interview, protože při té vypasaně se chodí na interview skoro každý den. A já jsem s takovou rozhářenou myslí a obličejem říkala, že jsem začala meditovat, protože kundalíny. A on mi řekl, na kundalíny se vyser. No, tak to byl první věta, jako možná by měl být tedy můj učitel. Já jsem si říkala, no to asi nebude můj učitel, když mě bere moji jako svatost, moji guru nebo moje. A to já do dneška mám tedy, že ta šakti je svatá pro mě. Jo? Jako nejdu tou cestou, ale když jsem poznala Šivu, jejího manžela, v Indii, tak jsem jako najednou to tam bylo kompletní, takže mně to přišlo rouhačský, mně to přišlo prostě v tu chvíli jako neuctivý, aspoň k tomu poctivýmu nastavení mý mysli. No. Takže potom jsem vyhledala druhýho učitele a potom vlastně ale tak, jak co je hrozně těžké na té cestě, se potkávají různí učitelé a poznat vlastně, že ten učitel je
ten pravý a že ten, který vlastně je karmicky nastavený na tu moji mysl, na to moje srdce a že ví, tak to se mi přihodilo. V roce 98 se mi to přihodilo. Jsem potkala svého učitele a dva teda opustila a to bylo hrozně zajímavé, že ten druhý byl ctihodný Ashin Otama, to je mnich českého původu, kterýho jsem teda taky meditovala a meditoval tam Igor Chaun a meditovala tam Daniela Fischerová, meditovala tam spousta hledajících lidí. A jako taky jsem posledně poznala, že to není ono a bylo strašně těžké pro mě říct svýmu učiteli, že není ten pravej. A já vím, že jsem byla u něj doma a jako do dneška vlastně se vidím, jak jsem tam takhle seděla a takhle jsem říkala, a moc mluvíš a moc prostě děláš to, co já nechci. A tak jako to ze mě lítalo, což jako učiteli se takhle úplně běžně neříká. A on říkal, tak asi tě už učit nemůžu. A já jsem řekla, já ani nechci. A to si vzpomínám, že jsem odcházela, to bylo někde na nějakém sídlišti, a to jsem měla jenom několikrát v životě, že jsem odložila starou karmu. Že prostě jsem měla pocit, že se mě spadl takový velký nádražácký kabát. Jo? Úplně jsem měla pocit, jako když motýl se klube a musí to udělat sám, že jo? Protože když ho někdo chce vyklubat, tak on zahyne. Takže, no tak to si, do dneška si vzpomíná ten slastný pocit, jakože spad ten kabát a jsem říkala, výborný, prostě mohla jsem opustit svého učitele, protože jsem poznala, že není pro mě. Pro mnoho lidí je ctihodný Ashin Otama výborný, ale pro mě prostě to nějak jako, myslím si, že se dokončila nějaká karma. To by bylo báječné, kdyby to takhle šlo i ve škole. No. Prostě říct, že jste pro mě dobrý učitel. Poznala jsem, vy ne. Musím říct, že mým dětem by to obzvlášť udělalo velkou radost, kdyby tohle to bylo možné. Když jste tady zmínila Osha, tak já musím říct, že tato kniha, malinká oranžová kniha meditačních technik, je v mých očích báječnou knihou vlastně pro začátek, že tam se člověk může dotknout mnoha témat a jsou tam vlastně i úplně jednoduché okamžiky nebo jednoduché techniky, jak něco vůbec zkusit začít, protože ne každý má to štěstí, že si na něho lehne džoty. Že může říct svému učiteli s tebou, ne? A pak najít toho pravého. Ale mně se tady líbí takových pár okamžiků, jako třeba meditace, která se jmenuje Stop, kterou on učí, že vlastně během dne si třeba 5krát nebo 6krát uděláte stop, štronzo. A v tom okamžiku se stanete pozorovatelem sám sebe a té situace kolem a vy zastavíte svoje myšlenky na ten malý okamžik. Protože jak uděláte to stop, to štronzo, tak ta mysl není tak hrozně rychlá, aby tam hned něco vymýšlela. A pak zase jdete dál, je to malinký okamžik. A když to člověk udělá 5krát, tak s tou myslí najednou začne trošičku koketovat a začne být trošičku pánem. A pak je tady taková, musím říct, že velmi vtipná meditace z moskyty. Já musím říct si, že mě pobavila, protože on hovoří o tom, kdy vlastně přijel do jednoho místa v Indii, které je známé tím, že je plné moskytů, ale opravdu pořádných, ne takových malých něžných komárů, tak jako známe tady. A vlastně tu meditaci začíná tím, že moskyti jsou bývalí adepti meditací. Ale protože se jim nepodařilo uspět, tak jsou tu proto, aby ti, kteří přicházejí a snaží se, aby se meditaci rozplynuli, tak oni jdou proti nim a pokouší je, jestli to opravdu myslí tak úplně docela vážně. A že do tohoto místa také vlastně přijel poprvé kázat Buddha, nebo kázat, otevírat cestu Buddha. A přestože do jiných indických míst přijel 15krát, 20krát, tak toto místo již nikdy nenavštívil. A vlastně v závěru hovoří o tom, že ten, kdo zvládne tyto moskyty, tak už zvládne úplně vše. To ten můj učitel říká,
S komorama se domluvím, jo, s moskytama se domluvím, ale mouchy jsou úplně blbý. A ještě s tím štronzem, já jsem byla, že jsem meditovala v mnoha klášterech a zažila jsem metodu Thich Nhat Hanh, což je vietnamský mnich, a on preferuje meditaci v chůzi. Tam se má meditovat tak, že člověk, když jde, tak velmi vnímá ťapky a vlastně se každým tím krokem, tou ťapkou na matičku zemi usměje. To buddhistická meditace a ne, oni kdykoliv zazvoní, a když zazvoní teda mobil a oni mají teda zvoneček a cokoliv zazvoní, tak oni udělají štronzo a to bylo hrozně legrační, že já jsem tam byla někde prostě se svojí meditací a najednou jsem viděla, protože tam byla meditace v práci, tak jim takhle opadly ty rejče a motyky a takhle tam všichni prostě byli. Jo, a potom uplyne asi 3 minuty a takže štronzo skončilo, tak potom se meditovalo dál, jo. Thich Nhat Hanh. Oni taky mají to, že vlastně člověk je v meditaci a pak nepřipraveně někdo přijde a dá vám trošičku přes hlavu. Jsou zenový, ano, ano. To jsou zase zenový meditace. Mně se jako líbí, že vlastně než člověk opravdu začne a odhodlá se a začne intenzivně pracovat, že má možnost takhle jemně začít vstupovat, jako třeba meditací na růži, kdy člověk se jenom těší pohledem na růži, pak vlastně ji vnímá tou její vůní, prorůstá jí prostřed srdce, prostě rozkvétá jeho růže a už to jsou vlastně okamžiky, o co vlastně v meditaci jde? Podle toho který. No a já si myslím, že je obecný vlastně to, o co v meditaci jde, že jde o zastavení mysli. No, pardon. V té vypasaní nejde o zastavení mysli. Většina meditací je meditací samatha, meditace klidu, meditace soustředění, to je vlastně ty meditace na čakry, na růži, na oheň, jsou meditace soustředění, šamata, jak říká Dalai Lama, šamata, my říkáme samata. A je to meditace, kdy ta mysl se zcela sklidní. Meditace je taková ryba, prostě takový úhor, ona tak si všelijak jako poskakuje, hrozně neklidná. A ta meditace samatha vlastně tu hladinu mysli velmi sklidní a nechá ji takhle, nechá ji klidnou a vlastně se tam zrcadlí, když je ta hladina úplně čistěnka, tak se tam vlastně zrcadlí Bůh, nebo zrcadlí se esence, jedno jak se tomu říká. A čili tam je cílem vlastně štěstí, splynutí, čistota, jasnost, ale ta meditace vlastně nevede k poznání, k hlubšímu poznání, který právě nabízí ta původní buddhova meditace vypasana. Že tam ta mysl není v klidu. Tam ta mysl, a můžeme se dostat třeba k vypasaně teďko? Samozřejmě. Protože ta vypasana je úplně speciální meditace, kdy ta jedna část mysli je klidná a je vlastně umožňující to, aby bylo vidět všechno, co do mysli přichází a co se tam vlastně odráží nebo co ta mysl pozoruje. Takže ta meditace samatha je takto jednobodová, jasná, takhle to udělám, jo, a ta meditace vypasana je toto. Tam vlastně je tato koncentrace, ale nikdy se nenechá, aby ta koncentrace byla jednobodová, aby ta mysl splynula s objektem. A vlastně ta vypasanová meditace neustále ten objekt má jako objekt. A to zaručuje tato část té mysli, který se říká mindfulness anglicky, v jazyce pálí sati,
česky dělá pozornost nebo plná pozornost. A to je speciální instance, kterou všichni mají, ne všichni teda ji umí použít a vzbudit a natrénovat. A ta je ostrý pozorovatel, můžeme říkat vyšší já, nebo svědek, bystrý pozorovatel všeho, co přichází. A meditace vypasaná má 4 základny. Je to tělo, jsou to emoce, jsou to stavy mysli a je to samotný vědomí a dhamma, to je prostě všechno, co vlastně jako nás obklopuje. A ta hrozně těžký je, když se takhle kouká podle té saty s tou koncentrací a tadyhle je objekt, tak necvaknout se k tomu objektu, nepřicvaknout se, neidentifikovat se. Tady je třeba nenávist, nebo je tam láska. A tahle mysl musí zůstat stále nedotčená. Je to asi jako přirovnání jako most nad řekou a ten most taky neskočí do té řeky. Ten tam prostě je furt. A ta řeka plyne a ten most se neustále bděle kouká, co plyne, jak plyne a pokud možno a poznává. Tam je vlastně plné vědomí, znamená, že úplně bystře poznává, zaznamenává. Je to strašně těžký se neustále nepřicvakávat, že tam je myšlenky, že? Takže ty první roky člověk naplánuje, jak přestaví být, jak si postaví barák, jako co bude, jako všechno tady bylo, že ty začátek, kdo všechno mu ublížil, ještě tenhle ten, ještě tamhle ten, to prostě jako... Kolik to tak trvá? To, jo. Ale je to docela složitý vlastně a to jako, potom jako se člověk úplně se spálte, aha, já medituju, no a kde jsme to byli, že jo? Tak už jsem procestovala Paříž a ještě jsem nebyla na Kubě, jo? Tohle to všecko, prostě to bloudění tam je běžný a normální. A vlastně o co jde, je vytrénovat obě dvě ty složky takový, aby tato mysl, ta vydělá mysl a klidná mysl byla nedotknutelná. Aby byla úplně jasná a silná. A vlastně člověk je tak silný a tak jako silná osobnost podle toho, jak má silný tyhle ty dvě složky, anebo jak má silnou koncentraci. Jsou v psychoterapii jsou určitý směry psychoterapeutické, které jsou založené přesně na tomhle tom. Carl Rogers je vlastně skutečné poslouchání, skutečné naslouchání a ten klient ví, že já jsem pro něj přítomná a úplně bděle poslouchám. Že mi to neodskakuje ke mně, aha, tak on má teda podobný problém a jak jsem to vyřešila já a tehda mě to vůbec nešlo, no to mu asi taky nepůjde a tak dále. Jo, to je prostě jiný v oblasti, ale je to hrozně pro mě jako pro psychoterapeuta neskutečně důležitý vlastně tenhle ten trénink. A teď byste prostě jednoho dne začala jezdit do těchto krásných zemí, kde jste si dokonce čas od času nechala oholit hlavu, stala jste se součástí klášteru a začala jste na mnoho dní meditovat. Kolikrát je? 4x 30, 120, no, jo? 4 měsíce jsem tam byla poprvé. 4 měsíce a každý den jste se věnovala vypasáně? 14 hodin. Každý den 14, a jak teda takový den vypadá? Těžce. Tak vy jste vstávala už ve 3, přesto byla nedočkavá. Tam se musí stávat ve 3. Tam jsem byla moc dočkavá, tam bych bývala spala. To je obrovský barma, takový speciální velmi přísný klášter a ten můj učitel, ten ctihodný Sudživo mě tam vykop, říkal I kick you, ty jsi starý bojovník, tak mě tam vyslal. A on sám tam byl 6 let a vlastně došel nějakého poznání přesně tam a viděl, kdo tam je a jak se tam učí. A to je obrovský, to je v takové polodžungli a je to úžasný tím, že je tam, každý člověk dostane chatičku, takový jako bungalov nebo něco takového, což v ostatních klášterech třeba nebývá.
a kde teda má jednu místnost, a když je to luxusní, tak tam má betonovou podlahu a má tam takovou jako rouru, která je sprcha. Tak a je to rozdělené na ženskou část a mužskou část a vlastně a nesmí se tam celou dobu mluvit, jenom s učitelem. Ve tři se vstává a to na celý ten klášter ráno v ty tři, nebo já jsem stála ještě před třetí, bych si zacvičila trošku, se celý den takže byla nedočkala. No, protože se tam sedí a malinko chodí, jo, a to se hrozně zničí páteř, když neumí sedět jako já. To byl takový do dneška to, jako to bylo mystický, úplně mystický. Tam je takový obrovský, jako od stropu skoro až na zem dutej kmen a buší se do toho takovou dřevěnou palicí a má to asi 24 úderů v určitém rytmu a je speciální mnich, který tam byl úplně celý věky a ten tam prostě ráno chodil a ten měl za úkol teda a jo a pod tím je voda, takže to rezonuje, pod tím je prostě nádrž s vodou. No a teď teda my vstaneme a jdeme pomalou linku, protože tam jsou ty pohyby všechny takovýhle, tam je to všechno bdělý, já vím, že prostě tenhle hýbu rukou, vím, že mluvím, vím, že slyším se naprosto v přítomnosti. A jde se pomaloučko po takovým dřevěným mostečku, který je dlouhý třeba 200-300 metrů nad močálem ve tmě. A jsou tam takový světílka, my si tak všechny ty ženský jdou tak pomalonku a myšky taky a neseme si jakou velkou bandesku na horkou vodu. A tam byly teda měšky, který kontrolovali, jestli jsme tam. To bylo totálně militantní, že barma byla militantní, ale tady teda kontrolovali z jiného důvodu. Já jsem potom byla vděčná, že jsou jako moje externí superego, jakože oni externě to, co já jsem v sobě neměla, že bych byla prokrastinovala, to je teď nový, jako bejt líná, tak se říká prokrastinace. Já bych byla moc ráda prokrastinovala, jako nikam nešla, prostě ležet. Ale to se mi stalo jedno a hned Níška řekla, kde jsi, jak to, že tam nejsi, a chceš teda meditovat nebo jedeš domů, tak byli velmi přísní. No a potom každý měl svoji moskytěru a tam jsme půl hodiny chodili, potom jsme tam šli a meditovali a to oni svítili takovýma baterkama, třeba mě nejsou menší, takhle prostě svítili, jestli meditujeme a když jsme usnuli, tak nás budili a říkali, nejsiš tady nadovolený, jsi jako medituješ, potom se muselo zpívat. Metta meditace, to je taková meditace lásky a dobrotivosti. No a potom všichni šli po malou linku, po jiném mostečku do jídelny, kde speciální taková velká budova, velmi moderní, protože Američani tam dávali nějaký peníze. No a tam jsme se modlili, měši seděli na vyvýšeném místě, tam bylo milion takových malinkatých věstiček s něčím velmi pálivým. A my jsme jedli a tam takhle chodili ty mniši a takhle koukali, jestli si nabírám a označuju nabírání, dívání, chutnání, políkání. Jste opravdu vědomě vše probíhá. Vědomě a když to nebylo vědomě, tak jako už zase tak jako, že to není vědomě. A co je velmi pozoruhodné, že tam se jedlo maso, aby byla energie. Mm-hmm. Jo? No. A takhle to šlo vlastně kompletně celý den, asi do jako hodina chození, hodina sezení, polední pauza, nesměli jsme si lehnout a večer to šlo do 9 a bylo až do 10 a to bylo opravdu jako, no, hodně to bylo vyčerpávající, hodně. Pucovala se na tam, pucovala. Když jsem přijela domů, tam jsem se nechala oholit 6. prosince 2000. Tak plakala moje maminka, se ptala, kde byl. A já mám fotku, kdy jsem se samospouští fotila ještě s vlasama. A pak jsem vlezla po ostřihání do toho, do té kuty svý, tomu se říká kuty, a samospouští jsem se vyfotila a to ukazuji jenom svým nejbližším.
No, ale bylo to, já jsem to se chtěla zbavit ega, já jsem tam se chtěla stát knížka, což jsem se nestala. Ale bylo to neskutečně pohodlný. Bylo to jak suchý zip, já jsem potom pochopila, protože oni mají ty měšky, si nám na hlavu dávají žinku na mytí, že to je prostě princip suchýho zipu, takže oni se takhle jako včera jak hejbou a ta žinka jim nespadne. Mně se tam lepila ponožka ve spacáku, teda nicu. Takže, no, ale potom, když jsem si jela, tak jako ta karma, ta začne pucovat, takže jsem měla. V srpnu jsem měla velmi těžkou autohavárii, utrhla se pode mnou vozovka a nalítla jsem do domu. Auto se skoro rozpůlilo, mnoho operací a všechno zlomený. Když už jsem chodila, když už to takž bylo, tak 15. února jsem šla v Říčanech v lese a února prostě mě přejelo kolo hlavu. Mladý kluk takhle mě položil a přejel takhle jako ten krk, který jsi nám vykloubený. No, tak zase teda bezvědomí a nemocnice a potom jsem jela už do Thajska a tam mě porazila motorka. Tak na křižovatce nějaký a to už bylo dobrý, ta motorka odlítla, já jsem odlítla a jsem celá odřená. Ale jako brala jsem to, že to tak má být, že se to tak jako čistí, no. Je už vyčištěno. No, já to nebudu říkat. Nebudu říkat, ale takový ty dramatické věci, ty se můžou čistit tímhle tím způsobem. Já tak pozoruji tu vaši cestu ve srovnání s tím, že my máme s Jitkou společné to, že jsme obě dvě narozeny ve znamení Štíra v ascendentu Střelce. Pozor na to. A mě teda nebylo úplně dáno, abych měla v počátku takhle učitele, kteří vedli vás. I když musím říci, že jsem se jednou snažila asi před 8 lety dostat k vám na Vypassán, ale měla jste plno. Aha. Ale přišel vlastně takový okamžik, kdy nebylo cesty zpět, pokud bych chtěla zvládnout svoji životní cestu. Když se mě vlastně narodila má dcera před 14 lety, tak po tom porodu jsem byla natolik otevřená a natolik vnímavá celému astrálnímu světu, že jsem byla ve stavu, kdy jsem věděla, že buď to špatně skončí a budu muset jít někam na lékařskou pomoc, anebo že na sobě budu pracovat a třeba Bůh dá a dostanu se z toho zpět. Vlastně jsem to zpočátku vnímala jako neuvěřitelnou nespravedlnost, zoufalství, protože jsem se velmi snažila a přála jsem si věnovat se svýmu dítěti, ale zároveň jsem musela se neuvěřitelně věnovat sama sobě, abych se dostala z té obrovské bolesti. A potom vlastně postupem času jsem si vlastně uvědomila, jak velká škola to byla, protože jsem byla donucena, opravdu donucena, protože člověk je od přírody líný a nechce se mu denodenně pracovat. Ano. A tak jsem vlastně každý den, abych zvládla sama sebe, chodila na chalupě ke třem lipám uprostřed s křížem a vlastně jsem si vytvořila takovou modlitbu, kdy jsem začínala s Otčenášem. U jedné lípy jsem prosila o očistu, o to, aby co všecko, to, proč se to děje, aby bylo očištěno. U té druhé lípy jsem prosila o ochranu, jak svou, tak i mé dcery. A u té třetí lípy jsem prosila o komunikaci, ať jsem vedena. A vlastně ta pravidelnost těch 3 měsíců mě z toho ze všeho dostala. A přišly samozřejmě i hluboké prožitky, hluboká setkání. A uvědomila jsem si, že vlastně i člověk může jít cestou takovou, že je veden, ani neví jak, ale v zájmu přežití se vlastně začne otevírat jeho duchovní cesta. Já s dovolením bych s Milátkou zase přečetla báseň paní Mily Tomášové. Thank you.
Jsem jedlý kříže, proto jí měj pro mě. To nejsatvičtější je krmě a složena je z malých zrníček. Měj pro mě vždycky aspoň kousíček. Jedno to zrno zbožnost je, v druhém tvá práce vybruje, v jiných se zračí lásky zář, úsměv mně vložen na oltář. V pokoře mnohá zrna jsou a každou chvilku vyrostou. Čím víc já své zahladíš, tím více rýže nahradíš. Každým tvým dechem v myšlence nechť přibývá mě do hrnce a nenajdeš nic na světě, z čeho ti rýže nevzkvete. Já rýži tvou jím vždycky rád. Pozorný buď, bych neměl hlad. A v zrnu, jež mám nejradši, mi tvoje srdce postačí. Když změníš se, já vyrůst smím. V utišení tvém zesílím a strhám pouto ještě víže. Jsem jedlí kříže. Když jsme v divadle a třeba s lidmi vedeme meditaci, tak si uvědomuji, jak je to hezké, když se vzájemně spojíme v jednom světle, v jednom božském světle, kdy i přesto, že mám zavřené oči, tak mým vnitřním zrakem cítím, jako kdyby všude byly rozsvíceny halogeny, protože se naše vědomí spojila v jedno velké světlo. Vlastně vy, když tvoříte vypasánu, tak tam je velký klid. Tam nejsou takové ty pomoci, jako je hudba, jako jsou představy, kudy se vedou. Ale mně se líbilo, že jste se tady dotkla toho, že tam přeci jenom byla jedna mantra, jedna modlitba. A Jitko, vy jste chtěla také původně studovat zpěv, pamatujete si to? Chcete nám je zaspívat? Ne, proto já jako jsem tak jako dělám to, co dělám, ale nespívám. Ale přesto třeba právě v Ošovi se také hovoří o tom, že zpěv a tanec jsou vlastně nádherné meditace. Když se člověk dokáže zapomenout ve zpěvu, když se člověk zapomenout v tanci, tak najednou jsme v tom, bez jakékoliv držiny. A tak já jsem si říkala, že když tady tak hezky jsme, myslela jsem teda, Jitko, že začnete. Budu ráda, i když se přidáte, že bychom si třeba mohli zaspívat, tak aby jsme si jenom tak jemně, něžně pro nás, aby jsme si třeba mohli na chvilku ztratit. Píseň, kterou všichni známe, a vím, že se i často u nás v naší zemi používá, když se chce někde vzájemně otevřít nitro, vytvořit hezká atmosféra. Lásko, Bože, lásko. Překvapila jsem tě, Mládku, ale ty zvládneš koukolní píseň. Já si tak uvědomuji, že se tolik vytrácí
jako české písničky, že tak málo zpíváme se svými dětmi, ale vy jste úžasná babička. No, jo. To vím, že se svým vnoučkem odjíždíte i na dovolenou a věnujete se mu naplno. No, to jsem říkala, že musím abdikovat na sebe, když jsem s vnoučkem. Jenom pro ně. Tak to jsem netušila, že takhle mě to bude strašně bavit. Můj syn teď začal chodit do druhé třídy a velmi špatně nese, že do té školy chodit musí vůbec. A velmi ráno stává jako nepříjemný a říká už zase. A pak říká, hele mami, kdybys mě dneska nedala do školy, tak já bych tě měl ještě mnohem víc rád, než A já jsem mu říkala, Gábíku, a co kdyby si zkusil, jo, to se píše v takový jako chytrý knize, že přesto, že tu radost nemáš, že jako než vůbec otevřeš ty oči, že bychom se jako radovali a smáli jsme se, no, a teď by si tu jako radost nesl i do té školy. A on tak na mě koukal a říkal, no to teda opravdu si zkouším, maminko, sama. A já jsem mu dnes říkala, že jdeme, že máme dneska spolu večer, že ten večer bude o meditaci. A můj muž mu říká, a Gabíko, víš vůbec, co to meditace je? A on se tak zamyslel a říkal, no, to je takové přemýšlení o Bohu. Tak musím říct, že mě jo, odpověď potěšila. Totiž když byl u mě v bříšku, samozřejmě, že každá maminka si myslí, že má geniální dítě. I papičky. Ideální papičky. Ale můj syn, když jsem byla dvakrát na ultrazvuku, tak opravdu mám ty fotografie, seděl v lotosu na tom ultrazvuku. A já si pamatuju, že nic jiného nezbývá. Nicméně já jsem si samozřejmě myslela, že je to docela absolutně ojedinělá. Když jsem potom dělala rozhovor do Betinky, tenkrát takového časopisu pro maminky s dětmi, tak tam jsem měla název Čekáme pantátu lámu. Hezky. Já jsem teď byla s vnukem na chalupě. A tak on ví, že trošku jako, on taky trošku jako merituje, ale vždycky se na mě takhle podívá, když sedíme proti sobě mu pět. A říkám, no já už, nevím, kde to vzala, asi to má ode mě, já už nemám žádnou energii. A říkal, potom měl sadu otázek. A babičko, ta energie tu mám tady, to jsem mu taky neříkal, tu energii mám tady. A babičko, ta energie smrdí. A ta energie voní a je ta energie vidět. A jak se ta energie dostane do toho těla? Já jsem říkala, víš, to je takový jako, my máme čerpadlo, tak jsem říkala, srdíčko je čerpadlo. A další otázka byla, a kráva slintá? Ukázala jste na všechny otázky odpovědět. Ano, kráva slintá. Je to úžasné, ale to si mě taky ptá, jako jestli vidím anděly. A já jsem mu říkala, že občas jo, a on říkal, no já teda nevím, jestli vidím anděly, a tebe jsem viděl. A jsem říkala, a jak jsi mě viděl? No já jsem tě viděl mrtvou. A já jsem říkala, no a jak jsem vypadala? No byla jsi a nebyla jsi. Byla jsi a nebyla jsi. No tak jsem to říkala synovi, aby si mě vážil, že už to vnuk viděl. Ať kouká být hodný od rána do večera. No, přesně tak. Tak to je úžasný, jako ty děti teda, to je opravdu úžasný, jako když, myslím si, že některé děti jsou víc jako otevřený těm světům. Já mám dva ty vnuky a ten menší je lev. A vypadá jak lev teda. A ten druhý ráček, že jo, tak ty jsou takový jako, no, taky takový jako citlivý a vidí věci prostě, babičko v noci mě drží za ruku. Vidíš taky ty oči, tak to nevidím, ale bojím se hned, teda jo, když jako vidí oči, tak to je takový, no. Krása. Že jsou v přítomnosti, ty děti s nimi se jako, člověk musí být v přítomnosti, že jo, pořád. Když ten váš vnouček vidí ty oči a vy tak roztomu, jak říkáte, že se bojíte hned, tak zřejmě v tak hlubokých meditacích a v těch dlouhých časech, které meditaci trávíte, určitě vychází najevo a přichází před vás ledascos. Tak. A s jakými strachy jste se setkala, nebo
vlastně s tou hloubkou té temnoty, kterou v sobě má každý, tak jste se nejdřív podle mě musela potkat tváří v tvář a nějak s ní naložit. Oni jsou ty temnoty různý a je to podle toho, jak ta meditace probíhá, protože nejdřív se vlastně čistí takový ty běžné věci, tak jak jsem říkala, že ještě tohleto tam je a tohleto tam je a utrpení všeho druhu. A ta meditace vypasaná má 16 vhledů, a který jsou známý a nemusí být známý, jako když učím, tak prostě nějakým způsobem jsem v nich orientovaná. A sedmý, osmý, devátý vhled je vhled hnusu, zoufalství, utrpení a je to a beznaděje a je to vlastně vhled, který následuje poté, co člověk pozná druhý vhled a to je pomíjivost, protože na co se přijde jako první vhled, že já neexistuje, že tam já není, že to je jenom sled nějakých činností a myšlenek a událostí, že tam není vlastně žádný spojovatel. A druhý vhled, který je docela velmi transformační, ten první taky, ten základ všeho. Ale druhý vhled je aniča, to je pomíjivost. Ta první je anatta, neja, druhý je aniča, pomíjivost. A my to víme, že všechno je pomíjivý, ale vlastně v té meditaci, když to takhle jako všecko běží a vůbec nic nejde zastavit, ale vůbec nic a nic už nejde vrátit, tak to zvědomění a uvědomění je tak strašně silný. To je tak strašně silný, že vlastně potom může nastat dukkha, to je další vhled, to je utrpení z té pomíjivosti, protože jako my si můžeme, když jsme nešťastní, říkat, tak fajn, pomine to, ale ono pomine i to štěstí. A vlastně jsme koneční a máme tady vymezený ten čas. A tohle to jsou všechno reality, které začnou útočit. A tak to je jedna příčina toho utrpení a druhá je vlastně, že opravdu Buddha říkal, že existuje utrpení a utrpení právě existuje z té pomíjivosti, ale z toho, že my vlastně jako můžeme ovlivnit hrozně málo věcí. Jo, my můžeme ovlivnit svůj život, ale odsaď pocaď. Jako, takový ty věci, které mě umřel nedávno kamarád, senzační přítel, kamarád prostě šel na oběd a tam si umřel. Mu praskla prostě aorta. Je neskutečný prostě, tak to víme všichni, tyhle ty věci víme, ale... To je krásně. No, pro ně jo, ale pro nás tak ne, no. Ale to utrpení potom je takzvaný samsárický utrpení, že si můžu říkat, když čistím, to jsem měla letos, že jsem v Malajzii byla a na Šrílance 2 měsíce opravdu celou dobu utrpení a tam přichází před tu mysl utrpení světa. Jo, že například utrpení lidí, zažívala sama utrpení lidí, který zahynuli 11. září v těch mrakodrapech a skřížil se tam strop. A oni tam prostě, a skřížilo se všecko a oni tam uvízli a to pomalu padá a oni tam prostě vědí, že umřou. A všechny ty hrůzy přichází v nějakém podobenství anebo syrově, tak jak je zřejmě zažívali ty lidi. A na to musí být velmi silná a vyvinutá ta sati. Takže ví, že to je... Běžný, že všechny ty emoce, které my máme, všechny ty emoce, které nemusí jmenovat, tak jsou běžné. Tak všechno, co vidíme, je běžné, je normální, je samsárický, je to svět, který ta samsára, tedy to je všechno, co nás obklopuje, to je tímto tvořeno. A ne, že to někdo nemá. Jo, že ono to probublá, když se na sebe díváme takto z té nevědomosti
vystupuje na povrch a já se koukám jak blázen, že tam najednou prostě je nějaká moje homosexualita, v životě jsem homosexuální nebyla, najednou tam vidím, kdo mi tam dál, že jo. Jo, a nebo takovýhle, jo, že jsou tam jako věci, které k nám taky patří. No. A on, když vlastně člověka se taky do té větší hloubky, do toho většího ticha, tak se postupně i skrz ta čakrová místa vlastně začínají postupně objevovat hlouběji ty pocity, které v těch místech jsou. A proto taky, když je člověk hlouběji, tak najednou extrémně začne třeba pocitovat sexualitu. A říká si, proč ta sexualita je tak intenzivní. Ale jde vlastně o to, aby naopak byla využitá a posunula se vlastně směrem vzhůru, směrem dál. Tam v těch klášterech taky žádná sexualita nesmí být. No dobře, ale ta sexualita tam právě není, ale vlastně někde se tvoří. A jakým způsobem vlastně právě ten příval té sexuality, která přijde, to jste určitě také musela prožít, když jste vlastně prožívala to probuzení kundalini, neboli energie Ducha Svatého ve svém těle, tak jakou vlastně cestou právě tuhletu energii posunout směrem vzhůru? To je obrovská energie. Právě když se transformuje, tak je potom velká energie na tu meditaci. Jo? A jak se čištění? Tou meditací, kterou člověk dělá, že jo? Tantra zřejmě s ním pracuje svým způsobem, ale taky transformuje. Ale tak vypasana se na to dívá. Jo? Když se někdo s tím identifikuje, tak má peklo. Jo, když do toho, a v těch klášterech to bylo vidět, já právě v té Barmě tam jsem zažila tak neuvěřitelné věci, protože tam ty energie tam vyvstávají, že teď ty lidi nejsou třeba tak daleko a nemají tu saty tak vyvinutou, takže to tam všecko lítá. Tam byla třeba mniška, která chrochtala úplně jako prase. A opravdu... V souvislosti s tou sexualitou. Jakousi energii, jo. A byla to mniška z Kambodži, která opravdu i jako trošku jako ten živočich vypadala. A protože hrozně tam jako ono jí to vyvádělo, jo, jako ono jí to takhle chrochtalo. Tak ona se do té moskytěry chudák malá zabalila, prostě si tam dala všelijaký jako hadry, aby nebyla vidět, protože se nějak zřejmě hrozně tvářila. Ale byla čím dál tím krásnější, jo, jako když bylo vidět, jak se to čistí. Nebo tam byla jedna Japonka, která meditovala tak, a to byla zřejmě teda sexuální energie, která takhle seděla, tady měla nohy a takhle celou tou hlavou neustále mlátila vozem. Tam okolo ní stály ty sajadové, to jsou ty učitelé, a koukali se na ní a ptali se jí, are you mindful, což jako by dělala, a ona říkala, odpovídala jim, že je, že úplně ví, co dělá, a já jsem měla pocit, že se zabije. Jo, že to bylo úplně prostě, a to jsou ty energie, nebo třeba, a to jsem neviděla, to popisoval teda ten můj učitel, a on to nepopisuje jako sexuální energie, jako energie jako takovou, a taky kundalini on neuznává, to říká to všichni Češi, máte kundalini, a to my nemáme, to jsou jenom energie. A že v nich prostě medituje, že v tom lotosu, a toho nazdvihne a on skočí v tom lotosu prostě v momentu popředu na záda někoho jiného. Takže tam se dějou jako, to kroutí to, tělem to kroutí, jo, a je to teda, je to obrovská energie, no, která tam jako je. A není to jenom sexuální energie, ale ta z té první čakry zvířecí, takový to čištění prostě, kde opravdu ta energie je, že jo, je divoká, je wild. No. Ne, že bych uměla anglicky, ale jak jsem tam, jak to tam se všechno říká v té angličtině, tak já docela to používám, takže mi to tam naskakuje tak. Pašo také o meditaci hovoří, že meditace je sex bez sexu. Ale já jsem si vlastně s tou sexualitou, když jste hovořila, uvědomila, protože mám dospívající dceru, jak je to vlastně citlivá energie, to víme, jak moc je citlivá, ale jak moc je také možné ji zneužít. Právě v období toho, kdy se vlastně to dítě, ten člověk, ten mladý člověk probouzí a setkává se s touhletou probouzející se silou a vlastně
nejsem si celkem moc vědoma, že by se ve školách, kromě toho, když už se učí o sexualitě, takže se řekne, tohle to se má použít pro to, aby se nepřišlo do jiného stavu, ale pochybuji o tom, že by se vlastně mladým lidem říkalo, že je možné tuhletu jemnou sílu vlastně využít k tomu, aby se člověk probudil, aby se člověk přetvořil, přetransformoval a spojil s krásnou silou. Protože mnohem více k dispozici jsou naopak erotické filmy, pornočasopisy a vlastně ta sexualita naopak vyobrazená v mém úhlu pohledu právě z toho zvířecího pudu. A proto taky, kde mají ty děti a kde má ta naše společnost, vlastně, která se vyvíjí a vlastně pak ty tvoří ty děti, ty naše další děti, které přicházejí na svět, vlastně chytnout tu nebo pojmout tu jemnou sílu toho, že to není jenom proto, aby ku radosti, nejenom, ale protože to je také jakési tvoření, jakási božská síla. Já si myslím, že kdybyste to řekla svým dětem nebo svýmu dítěti, tak by se vám to já to říkám. Poděkoval, jako když má vzbudit tu sílu, když jde do školy. Jo? Ale myslím si, že celkový klima v té rodině to může nějakým způsobem, nemusí o tom mluvit, ale jako vlastně k tomu patří nějaká láska, nějaká úcta, nějaký respekt, že to jsou ty takzvaně obyčejné věci, kterými to může být kultivovaný. Jo. Ale to máte úplnou pravdu, já se nemůžu koukat už na billboardy, kde to je, jo, dvě třetiny billboardů jsou vlastně dvojsmyslný a no, jo, já miluju tu barmu, barma je můj druhý domov, já jsem tam byla pětkrát, kde to neexistuje, tam je to cudný a je to tak krásný, jo, jak je to cudný a jak to tam, že jo, tak se rozmnožují, tak to tam taky mají, ale ale pozor, ale mají to vlastně na všech vyzdobeních chrámů, mají... To jsou ty Indie, to je barmě to je hinduismus, v barmě to ne, to, tam je všude Buddha, který teda... je v různých těch postojích, tak, jo, a každý něco znamená, ale Indie to má hodně divoký, ano. A proč to má Indie v tomto směru divoký? Já nejsem hinduista, já se, jako, to je, ale to, oni že mají čakry a oni teda to transformují tak, jak jste o tom předtím mluvila, jo, ale v tom buddhismu vlastně se kultivuje pouze mysl. Tam se nedoporučuje ani cvičit v těch klášterech, proto jsem cvičila za 10 minut, 2-3 v noci tajně, protože tam vlastně to tělo je jenom prostředek a jako vlastně tam tělo se nezdobí, tam se nesmí nosit vůbec žádné šperky, vůbec žádná kosmetika. A tělo je jenom prostředek, jídlo je jenom prostředek k udržení energie pro meditaci. A to je to, co mě na té vypasaně teda vlastně chybí. A ten můj učitel, ten dělá tai chi s mečem, takže jsem ho, já se ho pozorovala takovou střílnou, s ním byla ve Francii, jenom tři jsme jeli do nějakého takového v Provence, takového kamenného domu a měla jsem takovou místnost takovou jakoby střílnou. Viděla jsem ho, když on si myslel, že nikdo ho nevidí, a on se snažil rozseknout list tím mečem. A to bylo vidět, jak to vlastně to dělá opravdu myslí. Jo? Jak je to naprosto jako soustředění, ale k tomu čikungu nebo tai chi patří to, ten pohyb těla, to se mi velmi líbí. Že tam je ta přítomnost v tom těle. No. Tak protože tělo nám bylo dáno jako dar, no. Proč ho nevyužít? No. K jakékoliv tvorbě či transformaci. No, ty meditace tam jsou jako tělo jenom kožený vak plný nečistot, se kterých z těch děr vyvírá nějaká nečistota. Teď to říká se v té angličtině, že jako nudle, už jsem taky se naučila, slizy všechny a z ucha prostě ten más a to všechno. Vždycky ty překladatelé tomu Sudživovi si horem lítají ve slovníku, aby se to všechno naučili. Protože to v tom buddhismu je takto, jo? Že tam je, tělo je jenom prostředek prostě k tomu, aby ta mysl, tam i kabát na mysl, to je prostě kabát na mysl. Ono je to úlevný, jo? Taky, že jako tam je docela úlevný to, že tam člověk nemusí vlastně nijak vypadat a nic,
nestarat se o sebe, úplně jedno, všechno je přirozený, tak jak se chodí, jenom se musí prostě všechno dělat pomaločku. Pro mě to byla velká úleva. Já myslím, že čím jsem starší, tak se taky ulevuji a se synem, když chodím do školy ráno, tak si na pyžamo natáhnu kabát a na bosí nohy si natáhnu holiny a on hrozně trpí a říká, jak můžeš chodit v noční košili a proč chodíš v holinách, když neprší. Ve 20 letech bych nevyšla, dokud bych se řádně nevymalovala. Ale člověk se postupně ulevuje. Já vám to ani nevěřím, když na vás takovou. No, jsem právě kreslila, jako. Že jsem si říkala, je to přeci jenom jako moje povolání, že ty herečky předtím vykreslují. Tak aby mě diváci poznali, ale takhle to není. Není tak důležité. Ale když jsme tady vlastně se dotkli paní Mily Tomášové, tak k ním patřil také František Drtikol. A on také čerpal z Cherubského poutníka, z Angela Silesia. A mně se tady pár veršů nesmírně líbí a já bych pak s dovolením navázala na to, jak on nádherným způsobem popsal jeho samádhy. A já jsem se vlastně k těmto textům, k tomuto samádhy dostala tak krásným způsobem, jako když jsme na začátku hovořili o Jyoti, tak já jsem při jedné meditaci vlastně měla setkání s panem Drtikolem a byla jsem ho tak plná, že jsem odjela do Příbrami, kde je jeho výstava, kde je pohřben, kde má hrob. A měla jsem s ním takové krásné prožitky a den na to jsem šla k mojí přítelkyni, 90leté učitelce jógy, Jerušce Ždichincové, a ona mi říká, já jsem na tebe včera celý den myslela. Já jsem pořád uklízela, nevěděla jsem proč, a pak mě vypadlo na hlavu tady to. A já jsem říkala, a Jeruško, já jsem včera byla u pana Drtikola na hrobu. A ona mi říká, a on mi takhle vypadl, abych ti to dal. A to je právě, když ona si před 50 lety vlastně si na stroji přepsala právě ten jeho stav úplného splynutí, osvícení. Jdi tam, kam nelze jít, kde marně pátrá sluch, kde uzřít není co. Jsi tam, kde vane Bůh. Bůh žádá v tobě mít svůj pokoj, mír a klid. Vpusti jej, on může pak to další učinit. Nic moudrý nehledá, dlí v řádu nejtišším. Proč? On se v Bohu stal, čím lze jen být, sám vším. Viděl Bůh, že je to dobré. Tím jsem začala. Já tedy nemám žádného práva kritizovat mu jeho dílo, nebo ho hanět, anebo jim opovrhovat. Tím jsem si zjednodušil celou svoji cestu. Vše jsem začal považovat za dobré a správné, neboť on to učinil. Abych od uvažování přešel k jistotě, začal jsem o věcech, které mě potkaly, myslet znova. Oprošťoval jsem je, jak já říkám. Zapustil jsem vše do jeho božského světla. A on mi to vracel objasněné a osvětlené jeho moudrostí. Tu jsem nabyl přesvědčení, že vše, co se děje, je správné a děje se dobře. Slovo dobře není to správné slovo, neboť nic není ani dobře, ani špatně. Dobro v sobě chová zároveň zlo a zlo opět dobro. U něj je jedině správné slovo dokonalost. Přestal jsem myslet na něj a začal jsem myslet jím, jednat jím, stavil na jeho stanovisko. Byla to naprostá katastrofa. Celý svět, celé mé vědomí, celé mé já se rozbilo na padrť, takže z toho nezůstal ani kousíček. Byl
to úplný otřes, zemětřesení. A bylo to zdraví. A já stál před ním víc než malý. A to jsem poznal v okamžiku, jak hrozně jednoduché je k němu dojít. Prostě vyhodit sama sebe, celou dušičku i s tělem. Se vším svědomím, myšlenkami i vůlí, s touhou a plány, s vírou, láskou a nadějí a konečně i se všemi ctnostmi a necnostmi, hříchy i dobrými skutky. To znamená změnit vědomí, přestat mít vědomí lidské, vědomí oddělenosti, dvojnosti a dosadit na trůn jeho vědomí. Ten večer, když to přišlo, jsem v okamžiku poznal, viděl a cítil a prožil najednou, co je to Bůh Otec, Bůh Matka, Bůh Syn a Bůh Duch Svatý. Byl jsem v té chvíli vše najednou. Prožívaje to vše a to nejkrásnější přitom bylo, že prožívaje to ještě jsem se díval na to, jako bych stál nade vším. A tu jsem poznal, že to, co se dívá na to všechno, je ryzí božství. A že Bůh Otec, Matka, Syn a Duch Svatý jsou jenom vlastnosti božství, kterými tvoří vše. Tak je to jednoduché. Viděl jsem, že není začátku ani konce, minulosti ani budoucnosti, že je věčné teď. Že není prostoru ani středu, protože střed je všude, že je jen dobro, dokonalost naprostá, že v skutku vše je dobré a že vše leží ve mně. Vše jako tento svět, tak i svět slunce, vzdálené mlhoviny, zrovna tak jako všechna nebíčka, andělé i svatí, že neexistují ďáblové a pekla, ale že to jsou jen druhé póly téže síly, že síla má-li působit, musí mít podklad vědomí. Pak se na všechno díváme z jiného stanoviska, ze stanoviska nesobeckosti. A tak odpadlo v okamžiku všechno ode mne. Všechno, co jsem do té doby považoval za hřích. Uviděl jsem v pravém světle, že to nebyl hřích, že jsem byl vždy spravedlivý a já jsem si jednou provždy odpustil všechny své hříchy. Smili se sami sebou. Viděl jsem, že jsem nikdy nehřešil, že to, co jsem považoval za hřích, bylo jen moje vědomí, moje myšlenky, moje stanovisko. Smil jsem všechnu karmu. Prostě nebyla. Byl to blesk, který mě zasáhnul. Netrvalo to dlouho a přece jsem vše poznal. Jeho zákon a jeho plné působení. A ten je docela prostý a lidově vyjádřený a zní, jak se do lesa volá, tak se z něho ozývá. Poznal jsem, co leží ve slovech. Vy bohové jste, že když mám vědomí a myslím, že mi průvan škodí, tak mi škodí, že když myslím, že cesta k Bohu je daleká, tak je daleká. Že když myslím, že jsem na cestě k Bohu, tak budu na cestě věčně. A nikdy se k němu nedostanu, protože budu pořád cestovat. Když si však řeknu slovy Krista, já a můj Otec jedno jsme, tak se tak stane a konečně. Když změním své vědomí, vyhodím to lidské, výplod to spekulace, přestanu myslet a dosadím jeho vědomí, tak počne sám od sebe jeho život a jeho vědomí působí. Ano, my bohové jsme. Nyní jsem viděl, co je to boží chudoba, že v něm nic není, že v něm nemohu nic hledat. Nic takového, co se může vymyslet, co se může pociťovat. Nýbrž, že božství je onou příčinou. Příčinou toho všeho, té jeho hry, a že zůstane nedotčeno vším tím děním, že zůstane divákem, ať se děje, co se děje. A tu přišla koruna toho všeho. Totiž, že Bůh je stav. Stav prostého nic. Které je přitom vše. Které spočívá samo v sobě. Samo v sobě. Které samo sebe v sobě poznává. Vše, co jsem nemohl pochopit v Evangeliu, v Bhagavad Gítě a těch málo knihách, co jsem tenkrát přečetl.
vše se mi ujasnilo. Viděl jsem, cítil jsem a žil jsem. A byl jsem vše a vše jsem žil právě proto, že jsem byl absolutní nic. A tak vířilo při plném vědomí, při pokuřování viržinečka, poznání. Duch svatý se nevylévá, kdy chceme, nýbrž přijde a odejde, kdy on chce. To zaseté se mě začalo růst a žít a žije. A to žití se skládá ze samého teď. A je to tak, že když se vysloví slovo teď, je to moc brzo nebo moc pozdě. A slovo vyslovené teď trvá 100 roků přirovnáno k tomu žití. To žití je stále vznikání a zanikání. Je to věčný život ve smrti. Právě protože je to síla a ta síla, aby se poznala jako síla, musí mít protiklad. A to je smrt. Je to jako elektrický zvonek. Proto jsem začal žít ve stavu teď, ve stálé přítomnosti Boží a počal jsem nemyslet. Čímž umírala duše. Správně jí řečeno, umíral Kristus. To jest, Kristus v nás musí umřít, aby přišlo vědomí. Duch svatý, Otec, teď. Poněvadž já a můj Otec v nebesích jedno jsme. K tomu se vztahují i slova Upanišád, kde se praví, že Atma, osobní Bůh, se pozná jako Parabrahma, božství. Rovněž tak slova Kristova, neodejdu-li já, nepřijde utěšitel, Duch svatý. A tak se to prohlubovalo. Začal jsem brát život a vědomí od něj. Naučil jsem se vnitřně dýchat a být úplně neosobní. Ta spojka mezi duchem, duše přestala existovat. Odumřela jako vše ostatní a zůstal duch, který si vzal to a to tělo pojmenované Drtikol. Vzal si ho jako nástroj, teď už ani jako nástroj ne. A začal se znovu projevovat a projevuje se dosud. Teď ještě něco, co se Drtikolovy osoby týče. Je to velmi zajímavé. Jmenuji se Drtikol. Rozdrtil jsem kola, která mne svírala. Je to velmi starý rod. Jsem fotograf. Píši světlem. Píši do duší lidí světlem poznání. Při mystickém křtu jsem dostal jméno Christoforos. Světlonož. Při zasvěcování v Egyptě jeden stupeň zasvěcení byl, že neofil nosil světlo. Při mystickém běžmování jsem dostal jméno Clarus Clava, oba dva póly. Ten, kdo zná pravdu a je pohroužen v pravé poznání, ví, že nic nečiní, zatímco vidí, slyší, dotýká se, čichá, jí, chodí, spí a dýchá. I když mluví, když něco připouští, když otvírá a zavírá oči, ví, že jsou to vše jen smyslové vjemy orgánů, které se zabývají smyslovým světem. Ano, tak je to. Ať dělám cokoliv, i kdyby to bylo v očích lidí sebepodivnější. Je to to, co filozofové uznávají a poznávají jako nic nedělání. A tak i kdybyste se mohl pohybovat nesmírnou rychlostí a byl zakotven ve svém středu, tu, což je ohromně zajímavé, pozorujete, že se vůbec nehýbáte. Také Buddha ve svých řečech říká, že ten, kdo došel poznání, stojí, i když se pohybuje. Ostatní stále se pohybují, pobíhají, hledají pravdu, i když přitom dřepí na jednom místě. Rovněž to, že poznání smaže veškeré hříchy, bylo samo sebou vysvětleno poznáním. Také Kristova slova. Tomu, kdo zhřeší proti otci nebo synu, bude odpuštěno. Kdo zhřeší proti Duchu svatému, tomu odpuštěno nebude. Ano, v těchto slovech leží vysvětlení celé karmy. Zhřeším-li proti vědomí Duchu svatému, dostanu i hned přes prsty. Vím-li, že horká plotna pálí a přesto si na ní sáhnu, tak se spálím. Šířím-li kolem sebe zlost, nesvár a nenávist, nic jiného se mi nemůže dostat. U žáka se karma vybí rychleji pokročilého. Ale u člověka, který má plné poznání, není vůbec žádné karmy. Vůbec ji netvoří.
ten, co je ve středu kola, nemůže žádnou karmu dělat. Ten, co je blíže obvodu, dostane přes prsty hned, jak něco udělá. A ten, co stojí nejdále, nejníže, tomu se to vrátí třeba za rok. Ten, co stojí nejníže, musí se třeba znovu narodit, než se jeho karma vybije. Jen ten je volný, bez karmy, kdo stále dlí ve svém středu a jedná ze svého nitra. Nečekaje na ovoce svých skutků. K tomu již karma nedolétne. My jsme se domluvili na samém začátku, že bychom se tady s vámi vyzkoušeli meditaci smrti. To zní hrozně. Proč je vůbec dobré dělat meditaci smrti? No, o tom jsem mluvila a vlastně to bylo krásný, taky bylo krásný. Spousta paralel tam byla v tom, co jsem tady říkala předtím, jenom používám jiný slovník. Všechno je pomíjivý a smrt nás nemine. Tak v té Asii se běžně lidi ráno modlí, když jsou praktikující buddhisti, posílají metta, to je ta meditace lásky a dobrotivosti, a dělají meditaci smrti, aby žili ctnostně a dobře. Tak si vyzkoušíme. Můžeme. Tak já vás poprosím. Podívejte se, jak sedíte, jak se dotýkáte. Jak se dotýkáte židle. Jak se dotýkáte noha na země. Jak se dotýkají ruce. Vaše páteř. Za chviličku soustřeďte na svůj nádech a výdech. A nijak ten dech neovlivňujte, jenom přirozeně pozorujte nádech a výdech. Když ta mysl poskakuje, tak ji nechte poskakovat. A pomaloučku ji dopřejte, ať se může dívat pouze na nádech a výdech. Co spočívá jenom na pohybu nádechu a výdechu. Nic na světě není jisté.
nic na světě není jisté. Nic na světě není jisté. Jenom smrt je jistá. Jenom smrt je jistá. Je to moje největší jistota. Je to moje jediná jistota. Smrt je moje jediná jistota. Můžu zemřít za 10 let. Můžu zemřít za 5 let. Můžu zemřít za 2 roky. Můžu zemřít za rok. Můžu zemřít za měsíc. Můžu zemřít za týden. Můžu zemřít zítra. Můžu zemřít dnes. Můžu zemřít za 5 hodin. Můžu zemřít za 4 hodiny. Můžu zemřít za 3 hodiny. Můžu zemřít za 2 hodiny. Můžu zemřít za hodinu. Můžu zemřít za několik minut. Nemusím se dožít ani příštího nádechu a výdechu. Nic na světě není jisté, jenom smrt je jistá. S tímto vědomím chci žít tak, aby můj život byl smysluplný, plný respektu k sobě, k mé mysli, k životu, který mi byl darován. Pomalučku se můžeme vracet sem.
Zhluboka se nadechněte. Nadechněte se do srdce. Vydechněte. Uvědomte si, jak sedíte. Pomalučku můžeme otevřít oči. Musím říct, že v jednom okamžiku to vypadalo až úplně pravdivě, když jste hovořila, že už ani poslední minutu. Já bych teď dala v závěru také prostor vám, milí diváci, a taky Igorovi. Já jsem moc ráda, že jsi mezi nás přišel. Jsi konec konců naším společným přítelem, nás všech tady v této části i mnohých z druhé strany. Jestli chceš třeba také přidat něco, protože vím, že se meditacím věnuješ a věnoval jsi se. A taky samozřejmě diváci, pokud byste měli nějaký dotaz, tak můžete mít. Děkuju. Dobrý večer. Já bych jenom k té Jyoti možná řekl, že mě to taky moc potěšilo, ta zmínka o ní, protože já jsem ji potkal v takovém meditačním prostoru na Vysočině, a už jsem 3/4 roku měl velkou bolest z vyhřezlé plotýnky. A já jsem zkoušel všechno, baňky, byl jsem u pana docenta, dnes již profesora Koláře, píchal do mě jehličky, ale ten výhřez byl tak velký, že už se to tak nějak tou alternativní cestou nedařilo. A já jsem 3/4 roku odolával operaci. A s tou Jyoti jsme se moc neznali a ona mě jenom takhle, jsme se míjeli na cestičce vedoucí do toho jeleního sálu a ona se na mě podívala, já jsem šel předkloněný, protože mě to opravdu pořád opravdu neskutečně bolelo, až úplně dolů do špičky nohy, a ona říkala, ty se bojíš operace, viď? Já jsem řekl, bojím. A ona řekla důležitou větu, tak řekni tělu, že je to taky léčení. A ona tím úplně probourala tu moji pečlivě vystavenou bariéru mezi dobrým alternativním zákrokem a nedobrým invazivním operativním zákrokem. A já jsem se hned druhý den přihlásil k panu profesoru Benešovi do Střešovic, který se satisfakcí řekl, já jsem vám to říkal už před 3/4 rokem. A já jsem si opravdu takhle dál těch 9 měsíců bolesti neuvěřitelný a ta Jyoti u toho vlastně taky byla u toho prozření. A tak to byl hned v úvodu začátek. A pak jsem ještě chtěl jít se moc poděkovat. Opravdu ty zážitky u Ashina Otami jsou nezapomenutelné. A já i moc miluju ta tvoje další vyprávění, protože ti tak trochu závidím odvahu a energii, s níž po té cestě kráčíš dál. Mě to zase zavedlo pak jinam. A chtěl bych se tě zeptat, co to znamená, jestli jsem vysoce duchovně pokročilá bytost, když v okamžiku, kdy si mám představovat smrt, je mi dobře. A zejména mě pobavila ta varianta, že to bude za minutu. Moc dobře, to je úplně úžasné. Smíření ze smrtí je teda jeden z takových těch cílů, vysokých cílů teda vlastně té meditace. No, tak. Diagnoza je moc dobrý. Já jsem samozřejmě žertoval s tou pokročilou duchovní bytostí. Já to raději uvedu na pravou míru, ale byste mi rozuměli. Já teda musím říci, že jsem jednou, když jsem bydlela u tetičky, tak ráno zavolal telefon a tam volala sousedka, aby jsme k ní rychle běželi, že jí zemřel manžel a že neví, co má dělat. Byla samozřejmě velmi zmatená. A tetička, než aby se připravila tak rychle, tak vyslala mě. A já jsem vlastně poprvé v životě byla vyslána, abych se tváří v tvář potkala čerstvé smrti toho muže, který ležel v manželské posteli
a měl neuvěřitelně klidnou a spokojenou tvář. A já jsem tak na něho hleděla a vlastně jsem si říkala, proč tady všichni pláčou, když on je tak spokojený. A vlastně si uvědomuji, že vlastně dřív asi jsme se té smrti věnovali mnohem víc, že nám naši blízký odcházeli v naší přítomnosti, když to teď je taková doba, že většina lidí vlastně umírá v nemocničních zařízeních nebo vlastně někde, kde právě není s těmi blízkými a není ani smířena, připravena tu smrt. Já jsem teď jela na Slovensko, taky jsem tam přednášela o psychoterapii a meditaci. A do toho kupé přistoupil pohřební věnec. Ten byl tak velký, že vyplnil celé kupé, nešlo téměř chodit na záchod. A takhle tam ležel a byla tam vnučka a dědeček. A tak jsem tak jako chtěla navázat nějakou řeč, tak jsem říkala, tak to je smutná cesta. A oni tak jako řekli, no, umřel prostě mladý, jako zřejmě bratr toho dědečka, umřel mladý, ale moje sestra to očekává, tu smrt. Ta už je připravená, má řeč, má černý punčochy do rakve, to mě nejvíc fascinuje. Má je připravený pořád, má boty do rakve. Má vymyslený hrob, nebo zaplacený už hrob, a ona nejanej umří. A já jsem říkala, Ježíš, tak ona to, ona takhle, jako ona je hrozně nemocná. Ne, není ani moc nemocná, ale ona tu smrt bere tak sportovně. Slovensko, nějaká dědina tam prostě, tak to jsem říkala, tak to je výuka, to je prostě neuvěřitelné. Představení chlapec, který viděl pravdu, který hraju. Tak tam se chlapec, který je jasnovidný, ptá svého dědečka, který k němu již přichází jako duch, tak se ho ptá, proč taky někdy nepřijde navštívit jeho babička. A ten dědeček říká, no milej zlatej báby, ta bývala palečata ještě když byla na zemi. Ona si pořád představovala, jak jednou ona a pár takových jako ona dojdou spasení. A tak teď ona a mnoho takových jako ona zpívají kolem domnělého trůnu Pána Boha a budou to dělat tak dlouho, dokud ti to nepřestane bavit, víš? A nezačne se olížet po něčem lepším. No. To já, když jsem věřil v Boha a byl jsem na zemi, ano, ale nepředstavoval jsem si, jaký to tam jednou asi bude. A tak teďka nemusím krákat jako báby od rána do večera. No, a můžu si s tebou chodit povídat. Ona vlastně říká o tom, že v tom přemýšlení nadělá mnoho chyb duchovních, nebo nadělá mnoho chyb duchovních, když vypráví vlastně svým ovečkám o tom, jaký to tam jednou asi bude nebo nebude, že budeme spát až do dne vzkříšení, že je to vlastně taková zvláštní mystifikace, místo aby to byla příprava, že to je něco přirozeného. To je takový vtip a já neumím moc říkat vtipy, ale že... Já jim zase nerozumím. Přijdou dva do pekla, možná, že to znáte líp. Já ho řeknu, já jsem ho teď vyprávila Hamse. Bavil mě teď celou dovolenou ta vtip. A je to o tom, že přijde ten chlap do toho pekla a teď mu tam ten čert, co ho tam provází, tak mu říká, hele, tak tady je bar, tady jsou ty zpěvačky, tady si budeš ožívat. A ten chlap říká, tyjo, hele, to není normální, tohle to je. A on říká, no tak se pojď podívat tady vedle. A ukáže mu místnost vedle, tam jsou ty kotle, tam se smažej a vaří. No a to jsou křesťani, oni to takhle chtějí. Ano, tak to jsem pochopila, ale je mi trošku líto. Já chci ještě, Igore, tobě říct s tím, s tou vyhřeznou plotínkou a s tím, jako s tou důvěrou prostě v sebe a ve své síly a v alternativní síly. Já po té autohavárii jsem měla roztříštěnou tady kost a pan profesor Dungl mě zoperoval a dal mi tam nějaký titan. Pan profesor Dungl je vážený operatér na Bulovce. A no a ukázalo se, že moje tělo nesnáší šrouby, tak moje tělo všechny ty šrouby vyšroubovalo z té dlahy.
A on říkal, tak to musíme reoperovat. Já jsem říkala, v žádném případě, prostě já si poradím, já to jako zvládnu, a tak prostě jsem čarovala neskutečným způsobem. A vždycky jsem chodila a říkala, no, jako nemáte to srostlý a ty šrouby jsou vyšroubované. A já jsem říkala, to nevadí, ještě prostě tak jako 2-3 měsíce. A opravdu jsem prostě čarovala. No a když jsem po roce přišla a kost nebyla srostlá, tak říkala, hlejte, tak dost, jo. Tak vy děláte hambu mě, sobě děláte hambu, tady vám veme kus kosti a prostě to remontujem. Takže jsem taky takhle dopadla, jakože jsem musela abdikovat, jako uznat, že moje čarodějnické schopnosti nejsou takový srostlý kost, jo. No, tak to je jenom taky poučení, to je taky poučení. Ta pícha, tomu se říká spirituální pícha. Jo, když si člověk myslí, že prostě jako to zvládne svýma silama. Mnoho věcí se zvládne. Můžu navázat na to píchu? Ano. Jsem pyšná, když nemám v plánu projít stejným utrpením jako vy a nemám zapotřebí se polámat a přesto si myslím, že jdu po nějaký cestě. Máte to jednodušší zřejmě. Nejste v každém případě narozená ve znamení štíra. Určitě ne. Každý to máme jinak. Každý to máme jinak. Jsou lidi, kteří trpí daleko víc, kteří se na té cestě zblázní, kteří prostě skončí opravdu blázinci, a jsou lidi, kteří třeba hrozně trpí bolestma těla, když meditujou. To já tak úplně nemám. Jo, tak ty cesty jsou opravdu různé. V každém případě se tady u paní Hanky můžete všichni nechat zpravit, paní Čovaná je vynikající reflexní terapeutka. Výborně. Má výborné články v časopisu Meduňka. A takže tady, až příště záda vyhřezla, tak tudy cesta, máš to za sebou, máš to za svými zády. Já jsem tady teď dostala úžasnou informaci a už vím, proč mám tak velký tělo. Budu zalehávat své klienty. Doporučuju. Mě to teda připomíná, teď si úplně vracím k písni mého dítěte, který si furt pouští píseň, a ta začíná: miluji svý tělo víc, než by se mělo. To je prostě správná cesta. Tam to teda jako jde k něčemu jinému, ale... No pozor na to, když budete zalehávat. Na mě v Tajsku zalehla 100-kilová Tajka, opravdu si mi sedla na břicho a bylo to jako tak ukaž. A já jsem věděla, že když to přijmu a budu dýchat, tak prostě ta Tajka najednou jezdila a vykulila jenom oči, protože já jsem jí vlastně nedovolila, aby mi sebrala ten dech a ten život. A jenom jsem to přijala, že to tak je. Tak to je zí, přátelé. Jestli nebudete mít ještě nějaký dotaz, tak vás pustíme domů. Protože vím, že hodina je pomalu pokročila. Čím více je pokročila, tím nám je lépe, poněvadž to zvláštní tajemno a to zvláštní napětí přichází, to my máme rádi. A tím více blíží ta smrt. A tím blíží se blíží ta jistota. A také druhý listopad. Dušičky. Jenom když jste mluvili o těch vyhřezlých plotínkách, tak já jsem měla termín operace a dostala jsem se na nějakou jednu z prvních přednášek Igora ještě na střední škole, ne, co to bylo, gymnázium na Letný. A pak bylo takové posezení, učaje, pár lidí ještě šlo k Igorovi. No a teď já jsem tak se zmínila, odcházela, loučila ženy, že prostě hrozně mi to bolí. A ještě s panem Marešem, který tam měl nějaký přednes, tak na mě foukali s Igorem jako energie a říkali, ještě to na tu operaci nepůjdeš. A fakt jsem na ní nešla, vydržela jako rozhejbala jsem to, děda to rehabilitaci a tak dále, byla jsem na to pyšná. Nicméně stejně na to došlo po letech, před 2 lety, no a zrovna teď, jak to slyším, tak mám pocit už pár dní, že se mi tady něco rozšroubovává. Si to nechám zdrnit. Pan Pfeiffer říkal,
že tolik síl nemá, aby ty šrouby rozpustil, teda, tak asi no, uvidím, co s tím bude. No. Tak jenom, že to je taková vzájemná vzpomínka. Co kdybyste zkusila Shiva dance? Mně to včera velmi pomohlo. Já bohužel nejsem tak vzdělaná, já začínám totiž s těma termínama. Spontánní pohyb Shivův tanec. To, co Gabrielka dneska naznačila, že tanec může nás také. Takže moje už tak asi půlroční diskomfort v páteři včera odezněl při tom Shivovém tanci. Shivův tanec, zkusím. Děkuju moc krát. Tolik cest vede k uzdravení, k Bohu a ke spokojenosti. A ještě jsem si zpívala odpoledne skákal ke přepest přes. Prostě jsem si opakovala dětský říkanky a teď se dovím, že je to způsob meditace, což mě strašně potěšilo. To jsem říkala. Protože to viděla zpívat galerie. To tebe budete říkat. A já se chystám na setkání se svou vnučkou, která hrozně ráda se mnou zpívá nějaký říkačky a tak, tak jsem si říkala dopředu další a vzpomínala jsem na ty melodie. Jo. Tak přestože jsem měla chlad, tak jsem si sedla na 5 minut a normálně jsem si četla Utíkej Gáčo. Taky koresponduje, taky to není náhoda, že jsi mě dneska pozvala, jsem moc ráda, děkuju. Děkuju. Děkujeme vám všem, že jste se dnešní večer chtěli účastnit. Já si uvědomuji slova na úplném začátku, která mi kdysi řekl Vladimír Flobertanz, který mě vyslal tak, abych začala tvořit tímto způsobem a řekl mi, jednoho dne probouráte bariéry mezi hledištěm a jevištěm. A já si uvědomuji, jak krásně se tyto bariéry dnes prolnuly, že jsme se tady vlastně všichni stali účastníky jednoho krásného setkání a sdílení vzájemných zkušeností a vzájemné cesty. Takže, milí přátelé, mnohokrát vám děkujeme. Děkuju, děkuju. Mnohokrát, já děkuju za paní Vodňanská, že pozornost. Jste přijala naše pozvání. Příště si zaspíváme Skákal pes. Já vám vydrží, ale věčně. Jo. Musí nám nahrout. Jitka nestane, dokud já neodejdu, ano. Že ona nemá ráda náš výškový rozdíl. Vy jste museli takhle dovolit. Takže, milí přátelé, mnohokrát. A přejeme hezký večer. Děkujeme. Tak teď si to vyměníme. Já budu držet, dokud neodejdete. 150 cm. Ano, a děkuju taky Miladě Karas, kdybych vás neměla, tak ani pochopitelně. Děkuju.